tak bojovný zápas na těžkém terénu. My jsme jako měli, na jaře hrajeme celkem dobře, takže jsme si docela věřili na soupeře. Věděli jsme, že to bude mít těžký doma na těžkém terénu tvořit. Vyhráli jsme výborný zápas, tam trošku v začátku to zahaprovalo, jak to rozhodčí písnul penaltu za ruku. Ale potom myslím, že jsme byli celý zbytek prvního poločasu jsme byli lepším týmem. Druhou půli jsme se snažili bránit náskok, i když soupeř hrál v deseti, tak stejně jako prokázal svou kvalitu a nakonec teda, neříkám po zásluze, ale střelil teda vyrovnávací branku v poslední minutě. No, myslím si, že ten bod v poslední minutě, ten gol, co dal Urby, tak byl vyústěním tý snahy těch hráčů, kteří v deseti to odmakali a zaplať pámu za ten bod, protože ten vývoj, ty situace toho zápasu už od začátku nám moc jako nešel naproti, že Tomáš Pešír nedal vlastně penaltu a tím trošku nastavil ten ráz, no. Soupeř to dneska odjezděl, odmakal, prakticky z minima vytěžil maximum, že udělal bod a měl tam teda ještě dvě, tři, protože kdy mohl zvýšit na 2-0, to už by bylo asi pro nás těžký kor. Potom, když jsme byli v deseti lidé, kdy jsme to měli hodně těžký, ale já jsem rád, že kluci ukázali nějakou morální sílu, že v těch deseti to nepoložili a odjezdili to až do konce a ten bod v dané situaci je pro nás velmi cenný. Tak my jsme přijeli na vlastně úřadujícího vítěze přeboru, současného vůdce tabulky, takže jsme přijeli, dalo by se říct, bránit. To se nám dařilo, dostali jsme se do vedení v první půlce, potom nás soupeř začal tlačit, když hrál v desíti a my jsme nakonec asi spokojení, že vezeme aspoň bod z hostujícího hřiště. Ty pocity jsou smíšené, protože si myslím, že jsme měli vyhrát, měli jsme dobře nakročeno, myslím, že po celý zápas, byť jsme jednu třetinu odehráli v deseti, tak jsme byli aktivnějším týmem, který chtěl víc vyhrát. A na druhou stranu jsme vyrovnali v předposlední minutě, takže jako musíme být rádi, když jsme takhle na poslední chvíli získali alespoň bod. A takže ty pocity jsou smíšené. Tak teď jako poslední dobou se to zlepší, i náš herní projev, i výsledkově jsme to trošku vylepšili, tak zatím bych řekl, že je začátek jara, takže zatím ještě je to těžký hodnotit. No já si myslím, že to, že ten bodový náskok všech těch týmů z podzimní části sezony, si myslím, že předurčuje tu tabulku jako takovou. A že je otázka času, kdy všechny tyhle ty týmy se nějakým způsobem určitě rozjedou, no. Nevím, do jarově se jako viděl, ty terény trošku asi hrajou s těma soupeřema z toho spodku tabulky a nevím, co je to příčinou, že všechny vlastně týmy z čela tabulky mají doposavé problémy, no. Uvidíme až na konci sezóny. A po podzimu si myslím, že někteří hráči odešli, někteří zase přišli. Trénujeme, jak se dá, to je taky složitý v tom přeboru a myslím, že Zličín patří tak do té první poloviny té tabulky. Asi na postup to asi není v současné době. Takže myslím, že ten začátek jara, byť se nám jako výsledkově úplně nepovedl, tak myslím, že herně to špatný není a určitě nám nesvědčí ty horší terény, které na začátku jara jsou a já osobně si myslím, že a jsme zkušený tým, že víme, co hrát, víme, jak vyhrávat, takže fotbal jsme hrát nezapomněli a já myslím, že není důvod být nějakým způsobem skleslý. Příští zápas zase půjdeme si ten zápas užít a uvidíme, jak to dopadne na konci. Chceme každý manča chceme vejš a myslím si, že se šestým místem jsme asi nebyli moc spokojení.